Ahoj, Frik, zdraví vás Defy u čtvrté části Let's Playnáru Outlast. A jsem docela překvapená z toho, že jsem došla až sem, protože fakt jsem zbabělec a fakt vlast ty hry nehraju a nikdy jsem nehrála. A koukám se na horory, miluju horory, ale tohle fakt není nic pro mě. Já se bojím jenom žraloků v Tomb Raiderovi a tak. Nicméně, vás to baví, tak se pokusím hrát dál, jej! A možná už konečně po téhle části za mnou přijde nějaký soused a začne mi mlátit na dveře a říkat, přestaňte natáčet. OK, here we go. V předešlé části jsme zapli generátory a já jsem se ocitla někde skrčená za stolem, či co. Nicméně nejsem skrčená, nejsem za stolem, takže nevím, kde ten chlápek je. Teď nevím, jestli nás zvonil ten špekatej nebo ten druhej. A já vím, že se strašně hrbím u hraní. Hrbím. Já jdu radši dál. Not here, not... No. Paterka, jaj, mám utíkat. Yes. Tak tady jsme špatně. My jsme tak mohli... Tam jsou zavřené dveře. Třeba jsme tam někoho zavřeli. Hello? Ne, tady jsme byli. Tady to vypadá úplně, že tady nikdo není. Come on me. Já nic nevidím, ale absurdní. Mrtvolka, mrtvolka. Ah. Jsem, nebyla jsem tady teď? Bylo. Jsem. Já chci vidět. Hi. Electric room. Tady jsme byli. A Jenda už se bojí. Já nevím, jestli ta hudba něco jakoby značí, nebo... Tady má být nějaká skulina někde, kde si. Proč si furt zavírám ty dveře? What the fuck am I doing? Hello? Hello? Shush. Nothing here. Ah! Anyone here? Who wants the picky? Jaj, ty se bojíš, on se zase bojí, Jeníček. Já ho asi budu muset dát pryč. A dochází mi baterky, to jsem udělala pěkně blbě, že jsem se to nevypla. A, Jenda je odnesený. Svítíme, svítíme. Ale Jons, já... Electric room, tam jsme byli, ne? To jsem byla já. Tady jsem... A! Ah! Ne, to už jsem nahodila. Já nevím, co... Co tady furt dělám? Tady má být nějaká skulinka, kterou se mám protáhnout. Já to vím. Ale nevím, kde přesně je. Vím, že tady něco přehlížím. Stop pro. Tak počkat, jdeme tady. Třeba je to tady. Fuj! Ugh, ugh.
tak jdeme ještě dál. Jo, tady to možná bude. Ne, tady jsme taky byli. What the fuck? No tak ne no, tak jdeme někam jinam. Já něco slyším, já něco slyším, já něco slyším. Fuck it! To znamená ta hudba něco nebo ne? Say me! No, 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 don't. Don't tell me this shit. Tady to bude prostě. Shut up! Ah! Here we go, here we go, here we fucking go. My vrátíme se nazpátek? Saving! That's so cool. That's so nice. Máme chodit za krví. Jelikož je tady krev všude. Jde. Je nekam jít teďkonc. Jo, nahodit ty generátory a zase zpátky tady do téhle místnosti. And kde jsou dveře, kde jsou dveře? To jsem já? To je můj stín? Je to můj stín? Je to můj stín? Tell me! Jdeme na to! Yes. Cheers. I'm sorry, my son. I didn't want to have to do this to you. But you can't leave. Not yet. There's so much yet for you to witness. Don't look at me! Will you see it? Can you? Our Lord, the Wall Rider, tearing his truth into the unbelievers. The only way out of this place is the truth. When you leave, I... Accept the gospel, and all doors will open before you. Co to znamená gospel? I don't know what the fuck means gospel. I'm ready. Yeah! Tady zůstaneme do konce hry. Schováme se pod postel. Máme kameru. Kříže, kříže, rest in peace. I'm not dying, not yet. Nevím, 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 co to znamená. Hello? Oh my god! Já potom tu nevylezu. Ne, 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 to. Ne. Já jsem se na tebe nekoukala, jako fakt ne. Block B. Block B.
Hi. Já něco slyším. Co jste? Space alone. Leave me alone. Hi. Anyone there? Ah! Tady někdo je. Ahoj. Něco ti ukradli. Oni mi chtějí zabít! Help me! No, oni se za mnou dostanou, oni chtějí zabít! No. Já nemůžu zavřít dveře! Kde jsou? No more space. Alone. Leave me alone. What the fuck are you doing? Do you wanna help? Don't be scared. Kde jsou tam ty dva? Tam někdo křičí. Já se bojím. Knock, knock. Nejdu ani jedny zavřít, už pak. Nejdou. Please open me. Já musím jít nahoru zpátky. Tady jsem byla? Nějakých jsem možná ani nebyla. Možná tady jsem nebyla. Jo, vlastně jsem se... Já jsem... Myslím, že dnes jsem přeskočila. Ne? Tak asi ne. Nežiju. Že by byla nějaká šťastná. Já tam nemůžu jít. Vem tu baterku do háje, vem jí. Tam někdo, já tam ani nechci. Jsem přišla. Já nevím, jestli tam chci nebo nechci, a nejde jsou ti bratři s těma penisama. Nebyli tady? Nebyli tady? Oh. Oni byli tady. Já jsem tady. Ty byly ani... Máš baterku?
tam jsem ještě nebyla, že? Nebo tam odsud jsem přišla? To je ten můj orientační nesmysl. A já nemůžu nikam jít. Upsidy, já tam chci jít, uhni, hej. To tam musím přeskočit. Co děláte nějakou blokádu? What the hell is wrong with you, guy? Tam prostě nemůžu jít. Okay. Já tam fakt ale chci jít. Už tam není ten chlápek? Tady jsou ťápoty, tady jsem byla. Tady nemůžu jít. No tak asi jdeme... my se stoukáme. Já to neumím. Já nevím, co mám dělat. Tady. Shut up. Já jsem z toho spolkla led. Nespolkla. Teď už to není tak vtipný, že jo, Defy? No, it's not. OK, já si myslím, že tady tu část tady skončím. Doufám, že se vám ta část líbila, já se už nechci děsit dál. Takže mi dejte palce nahoru, jestli se vám to líbilo, palce dolů, jestli ne. A mějte se úžasně skvěle, krásně a příště zase. Ahoj. Ahoj, freaks.